Čaute lidi, vítejte u dalšího videa a dnešní video bude 10 faktů ze světa zakrslých králíků. Je to teda ze stránky labe.cz, tak se tam určitě jukněte. Je jich tam teda 20, já jsem vybral 10, tak jdeme rovnou na to. Za prvé, největší zakrslý králík na světě váží přes 22 kg a měří 130 cm. Jmenuje se Sir King Darius. Druhý fakt. Zakrslí králíci značkují předměty podle pachové žlázy. Třetí fakt. Králík se může pohybovat rychlostí až neskutečných 56 km za hodinu. Za čtvrté, pojídání trusu je důležité proto, aby králíci byli zdraví. Za páté, když králík ucítí nebezpečí, stáhne se k zemi a stáhne uši. Za šesté, nejdelší králíčí uši měří 79 cm, vlastně je králík jménem Gemnimo a žije v USA. Za sedmé, když králík prská, je agresivní. Za osmé, když králík silně skřípe zuby, má velké bolesti. Za deváté, králík umí i pronikavě pištět. Tehdy ho něco nesnesitelně bolí nebo se snaží zahnat nepřítele. Za desáté, když králík dupe, bojí se nebo vyhrožuje. Snad se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, odběr a sdílet. Ahoj!